Dobrý den, vítám vás u prvního partu na hru Half-Life 2 Deathmatch. Jak jako vidíte, samozřejmě hraju boty, protože multiplayer tady jako pro mě je to docela, jakože si musím koupit hra, ale přes hamač a tohle jakože jde hrát, ale jinak jakože multiplayer jako, já to spíš mám pro tu zábavu. Takže do skecání jdeme hrát. A udělám možná maximálně tak 2-3 party, nebudu to nějak roztahovat na nějaké ty party, 10 partů, maximálně tak 3 party spíše. Takže začněme, ať to zjedeme. Docela mi štve, že samozřejmě bych si rád zahrál multiplayer, že jo, ale myslím, že musíme mít koupenou hru a prostě, no, je to složitý. A teďka se mi zdá, že... Jaj, tady jsem teďka poslední, protože jsem nehrál. Brokovnice. A myslím si, že to hraju poprvé samozřejmě, já už to hrál před nějakýma rokama, už nevím, Dobré, máme ho. Jak já miluju, když oni se otáčejí a dávají headshot, aniž bys vás viděl ze začátku. Ano, výborně. Kurva, jak mi klesá FPS chápiče. What the fuck? Pokud se divíte, že to spavnu ty barely, to neřešte, to je už takhle bylo zastavené, ale se mi to líbí. To si děláš prdel. Ale no tak. Takhle ho dojebeme. Aha. Pane bože. Ano. Promiňte za jdeme si. Už mám docela nervy. Takže úplně v pohodě, jako... Už si myslím, že tam někdo je. Brokovnici nepoužívám, s touto už nějak vůbec neumím. Jaj. Tak to tady chcípnem, protože tady ten týpek má kuši. Pokud se divíte, že to spawnu ty barely, bylo to tak nastavené, tak se nedivte. A je to docela dobré. Taky bych si to bitfama nastavil. Aspoň. To je nejlepší věc. Nevím, jak se to nastavilo, já jsem to fakt nastavil, ale já to už nastavilo. Bylo nastavené, jak jsem si tu hru stáhl, tak jsem to poprvé zjistil, tak říkám ty var. Docela dobré. Kuše, nejlepší zbraň, ty vole. Na druhém místě je Magnum, si myslím. Dobré, máme ho. A nejlepší, že se nedá časovač, ale nebudem to řešit. Můžeme i přes 20 minut. No, přes 20 to znamená zas 20 něco. Au. Jak se otočím, tak už na mě jdou. Také vyčíhání úplně. Ty vole. Jaj, nesnáším, když tady je omezený sprint. Počkej,
3 hodiny to nabíhá. A 5 sekund se dá použít! Dobré. Dobré, jsme v pohodě. Pokud se divíte, že to tak rychle spawnuje ty... Mám ho. Pokud se divíte, že to tak rychle spawnuje ty itemy a zbraně, tak si to můžete nastavit, vám ukážu. Se potřebuje číst hlavně jenom pro tohle. Dívejte, musím dát SV, hl2mp, weapon, respawn time a já dal 0, takže jakože se to spawne hned jak to zaberete. A pro mě je to hodně výhodné, když jdeme třeba přes hamači s kamarádem a nečekáme 30 sekund na to, než se to respawne. Wow, jak mi to kleslo. A ten hajzel chodí někdy tady. Máme ho. Já si jdu pro magnumku. Nebo pro RPG, že by? Nevím. What the fuck? Použijeme granát, ne? Zkusíme to, dlouho jsem s tím nikoho nezabil. Ale hodně se mi to samozřejmě povedlo. Jak to docela umím mají nechat tak načasované přesně. Občas, neříkám, že vždycky. No, počkej, já tomu nevěřím. Au. Jo, tohle přesně miluju. No, už mám kuši, kurva jedna. Ale když mám prostě, ale tady tohle mám vždycky nervy. Když botí mají hejky, to se mi strašně líbí, fakt. To vypadá jak nějaká lama. Třeba můžete vidět, že se otáčejí, jakože jako prostě, no jak to říct. Kam to hazím? No, teď jsem to posral. Au, a tohle jsem nepochopil. Nevím, jestli to obchází. Nevím. Bereme L2. Máme ho. Pane bože, proč to jsou omezené sprinty? Jsem tam procházel. Yeah! Aha, jo, to se mi vždycky, jak se mi to stane, fakt, se mi... Ty hovado. Wow. Ale no tak. Ups, to jsem trošku blbě klikl. Ne. Hlavně granátky. Máme ho. Jaj, on zrovna vyjde. No, jak se mi nedaří teďka zabíjet granátama. V jinších mapách mi to samozřejmě jde, tady to je takové, nevím.
Jaj. Kde pak si? Jaj. Jo. Ty vole! Ano, neumím házet granáty. Kde to? What the? Nechci jako zabít mojí gra... Mám ho ale. Jaj. Magnumka. Moje oblúbená. Ale no tak! Ano, to jsem je totální rák. No, to jsi šel bez tak pro kuši. Ano, ano. Jak já to miluju. Ani nestihnu zmáčknout tlačítko na myši a už ksípnu. Ale ty vole! Ty kurvo, jedna zajebaná. Já tě úplně miluju, fakt. Mám brokovnice, která mi je na hovno. Já z brokovnici fakt střílet neumím nějak. Já fakt jako... Tahni. Umím jenom z kuší, nevím s čím ještě. No, aspoň ho máme. Magnum, docela střílet umím. Myslím. Konečně. What the fuck? Oh my god. Ty kundo. A říká zdrhel debil. What the fuck? Aha, tak jo no. Víme. Ty. Mám ho. Utéct. Ano. Ty vole, já se zmačkal mi, že mi to nevystřelilo. Pane bože!
ty FPS vždycky kurva tak klesnou, že... No a dívejte, já jsem to nahodil ten granát. No, jasné. Ano, pičo, se mi došly sprinty, kurva. Ano, mě to přeplo zase na brokovnici. Kde si ty hovaro? What the fuck? Ty... Já to nechápu, ty čity, já to vůbec nechápu. A jebá, ty kundy. Ty vole, to mě kurva fakt baví tady čekat 3 hodiny. Jebá, jdeme se prokuši, nejdeme si tam. Pane bože. Ty vole, kde je? No, ty vole, já se vracím, máme sunda. Já jdu se prokuši, vole, já jebu. Pič, vole, ty vole, ten sprint je vždycky na 5 sekund, vole. To úplně nechápu. Nebo taky Magnum, ale... Kuši je best. Tady vidíte proč, teď mě malem sejmu. No, konečně. No, já pomaličko budu ukončovat lidi. Dobrý. OK, zabijeme se ještě 2. Máme skoro 30. Co se mi zdalo? Dáme 31, až to ukončím. První. Druhý. Jo. Tak víte co, dáme se ještě ten třetí. Ale máme ho. OK. Takže ukončuju part. Budou 3 party, jak říkám, to je první. Takže dejte like, subscribe určitě asi nemusíte dávat, protože nevím, jestli jak fakt budu natáčet, já to děláme tak pro srandu, nebo fakt jakože bych nějak potřeboval to. Takže dejte klidně like, jak chcete, přijďte koment, jestli vám to líbilo nebo ne. Uvidíme se příště u dalších 2 partů a mějte se dobře, čau.